George a Ellie Smithovi vystoupili jednoho letního poledne z vlaku v Biaritzu. Během jediné hodiny se ubytovali v hotelu, vyrazili na pláž, vykoupali se v moři a vylezli z vody, aby se mohli opékat na písku. Když se někdo díval na George Smithe, jak tam leží rozpálený do ruda, pomyslel si nejspíš, že to je obyčejný turista, který byl čerstvý jak zmrazený salát, dopraven do Evropy a zanedlouho se zase poplaví domů. Ve skutečnosti měl před sebou muže, který by dal život za umění. Tady, George Smith povzdechl, po hrudi mu stékal další pramínek potu. Hleď ze sebe vypařit vodu z ohájských vodovodů, pomyslel si, a pak se zhluboka napiješ nejlepšího vína z Bordeaux. Promísíš svou krev mocnou esencí francouzského vína a tak prohlédneš očima domorodců. Ale proč? Proč jíst, dýchat a pít všechno francouzské, jen proto, aby mohl skutečně začít chápat genia jediného muže? Jeho ústa se pohnula a vytvořila jméno Georgie. Žena se nad ním posadila. Vím, na co myslíš, vidím ti to na rtech. Ležel úplně tiše a čekal. Na co? Na Picassa. Otřásl se. Když se už Alice naučí vyslovit to jméno. Prosím tě, pust to z hlavy, řekla. Vím, že jsi ráno zaslechl, co se tu povídá, ale měl by ses vidět, už máš zas v obličeji ten tik. No tak dobrá, Picasso je někde tady na pobřeží. Pár mil odtud na návštěvě u přátel v některé rybářské vesnici. Ale na to musíš zapomenout, nebo máme dovolenou úplně zkaženou. Kéž bych to nebyl vůbec zaslechl, odpověděl upřímně. Kdybys tak měl rád, tak jiné malíře, namítla. Jiné? No, všem existují i jiní. Jako předkrm by mu docela vyhovovala Caravaggiova zátiší s vyzrálými hruškami a dočerna zbarvenými švestkami. Jako hlavní chod pak Van Goghovy slunečnice, z nich sálal žár, a jejíž květy mohl rozeznat i slepec, přejeli jen jedinkrát se žehlými prsty po ohnivém plátně. Ale co bylo pro něj opravdovou pochoutkou? Proč jí kresby si šetřil chuť? Kdo to tam zastěňuje obzor jako Neptun vystoupivší z vod ověnčený chaluhami alabastrem, korálovou červení a drápovitých prstech třímaje malířské štětce jako trojzubce a s rybým ocasem tak mohutným, že by jí mohl rozehnat všechny letní přehánky nad celým Gibraltarem, kdo jiný než tvůrce dívky před zrcadlem, než tvůrce Guerniky. Alice, začal trpělivě, jak jen bych ti to vysvětlil, když jsme se měli v tom vlaku, pane bože, já měl pocit, že celý tenhle kraj je Picassem prostoupený. A je tomu skutečně tak? Zeptal se v zápětí sám sebe. Ta obloha, země, lidé, zarděle růžové cihly domů, ocelově modré balkonky stepaného mřížoví, tisíckrát ohmataná mandolína ležící jako zralý plot v něčích rukou, cáry plakátů povídající z vývěsních tabulí jako konfety v nočním větru. Kolik z toho je Picasso a kolik George Smith, který obzírá svět pronikavýma Picassovýma očima? Odpovědět už nedokázal. Ten stařec prosákl George Smithe svým terpentínem a lněným olejem tak dokonale, že oni teď vytvářeli jeho bytí, které bylo modrým obdobím při setmění a růžovým obdobím zasvítání. Nemohu se zbavit myšlenky, řekl nahlas, že kdybychom šetřili, nikdy nenašetříme $5,000. Já vím, odpověděl klidně. Ale stejně je to pěkné pomyšlení, že bychom to někdy dali dohromady.
Nemyslíš, že by bylo skvělé, kdybychom k němu mohli prostě přistoupit a říct: Pavlo, tady je 5 000. Dej nám své moře, písek, oblohu nebo cokoliv ze svých věcí a my budeme šťastní. Po chvíli ho žena uchopila za paži. Myslím, že bys měl jít do vody, řekla. Máš pravdu, odpověděl. To je to nejlepší, co mohu udělat. Když rozrazil vodu, vystříkla oslnivě bílá sprška. Celé odpoledne se George Smith nořil do oceánu a opět z něj vycházel a stříkal ve vodě týmiž rozmáchlými pohyby, jako lidé, kterým je hned horko, hned zase chladno, a kteří nakonec, když slunce zapadne, rudí jako raci nebo kuřata či perličky pečené na rožni, se vlečou k hotelům, do nich přijeli na svatební cestu. Pobřeží leželo na mnoho mil daleko pusté, až na 2 lidi. Jedním z nich byl George Smith, který s ručníkem přes ramena vyšel vzdát poslední hold zhasínajícímu dni. Dále na břehu kráčel v klidném podvečeru jiný osamocený muž, malý a rozložitý. Byl dohněda osmahlý, vyholenou hlavu měl sluncem opálenou do mahagonova a z obličeje mu zářily oči jasné jako voda. Jeviště na mořském břehu bylo připraveno a za několik minut se ti 2 muži setkají. Osud si zas jednou přichystal svůj rejstřík náhlých překvapení, příchodů a odchodů. Přitom oba osamělí poutníci ani na okamžik nepomysleli na nepředvídanou náhodu, na ten neprobádaný proud, který prodlévá po boku všech lidí, ať jsou kdekoliv. Ani nehloubali o tom, že odvážili se člověk do tohoto proudu ponořit, zachytí oběma rukama zázrak. Jako většina lidí krčili nad takovou hloupostí rameny a drželi se raději břehu, aby je osud nestrhal. Cizí muž stál sám. Zběžně se rozhlédl kolem, uviděl svou samotu, uviděl vody rozkošného zálivu, uviděl slunce jak louže po červáncích hasnoucího dne, pak se pootočil a v písku vypátral kousek dřívka. Byla to jen tenká špejle odmražené citronové pochoutky, která se už dávno rozpustila. Usmál se a dřívko zvedl. Ještě jednou se ohlédl, aby se ubezpečil, že je docela sám. Znovu se schýbil, jemně dřívko stiskl a lehkými rozmachy ruky začal dělat to, co uměl ze všeho na světě nejlépe. Začal do písku kreslit neuvěřitelné postavy. Načetl postavu, poposedl a s hlavou skloněnou a soustředěn jen na práci nakreslil 2., 3., po ní 4., 5. a 6. George Smith, který měřil linii pobřeží svými kroky, pozoroval hned to a hned ono, až spatřil před sebou onoho muže. Když se dostal blíž, uviděl, že se ten dohněda opálený muž k něčemu schýbá. Šel ještě blíž a pak už to bylo zřejmé, čím ten muž se zabývá. George Smith se uchechtl. No ovšem, ovšem, ten člověk, kolik mu asi je, 65, 70, je na pobřeží docela sám a tak si pro sebe čmárá a škrábe do písku. Ale že se mu ten písek opravdu vlní a jak se ty nazdař bůh dělané podobizny vzpínají po břehu, jak George Smith postoupil ještě o krok a zůstal tiše stát. Neznámý kreslil a kreslil a zdálo se, že nemá ponětí, že někdo stojí za ním a za světem jeho písečných kreseb. Byl tak plně zaujat svým osamělým tvůrčím vytržením, že i kdyby teď v zálivu vybuchly hlubinné bomby, nezastavili by jeho kmitající ruku
Dokonce by se ani neohlédl. Charles Smith hleděl na písek. Díval se dlouho a pak se roztřásl. Neboť tam na plochém břehu se rýsovaly obrazy řeckých lvů a divokých kos, portréty dívek, jejich štěla z písku byla jako zlatem ojíněná. Satyři pískali na ručně vyřezávané rohy, děti tančili a sypali břeh květinami. Za dětmi dováděla jehňátka, muzikanti se chápali harf a lir a jednorožci uháněli za jinochy ke vzdáleným loukám, lesnatým porostům, k říceninám chrámů a k sopkám. Muž se skláněl v horečce zaléván potem a jeho ruka s dřevěným rydlem četala po břehu nepřetržitý sled výjevů, svazovala je stuhami, poutala je dohromady, převazovala, rozváděla, spojovala a zdobila. Muž si něco zašeptal. Náhle ustal a pak se vrhl do díla, jako by se ty pokračující bakanálie museli rozbujet až k vyvrcholení, dříve než slunce bude pohlceno mořem. Na 20, 30, snad i více metrech povstaly z nerozlušitelných hieroglyfů nymfy a driády i letní studánky. Písek se v slábnoucím světle dne zbarvil odstínem roztavené mědi, jež byla teď rozryta poselstvím, které si mohl kdokoliv přečíst, kterýkoliv člověk, a vychutnávat je po celá staletí. Všechno tu vířilo vlastním větrem a drželo se přitahováno vlastní tíží. Tu vínem zbrocené nohy tančících cervinařů mačkali šťávu z hroznů, tu ze zamlžených moří povstávali šupinatí netvoři a květinami ověnčení luňáci roznášeli vůni na plujících oblacích. Tu umělec se zarazil. George Smith se stáhl a postavil se stranou. Umělec překvapeně vzhlédl, když zjistil, že je někdo na blízku. Pak prostě zůstal stát a díval se od George Smitha k svému výtvoru, který byl jen tak pohozen jako náhodná stopa. Nakonec se usmál, pokrčil rameny, jako by chtěl říci, no tak to vidíš, co jsem udělal, jsem jako malé dítě. Ale ty mi to odpustíš, viď? Každý z nás udělá občas nějakou střeštěnost. Ty snad taky, ne? Tak přeji starému bláznovi tohle. Děkuju ti, děkuju. George Smith se nezmohl na nic jiného, než se na toho mladého muže s temně opálenou pletí a jasnýma pronikavýma očima díval a jednou si sám pro sebe zašeptal jeho jméno. Tak stáli snad ještě dalších 5 vteřin. George Smith zíral do písku na vlisy a umělec si George Smith se prohlížel s povevenou zvědavostí. George Smith otevřel ústa, zavřel je, napřáhl ruku a zase jí stáhl. Udělal krok k obrazům a zase odstoupil. Pak vykročil podél výjevu jako člověk, který si prohlíží drahocený mramorový relief, vyvržený na břeh z nějaké staré zříceniny. Neodvážil se ani mžiknout okem. Jeho ruka se chtěla dotknout díla, ale neodvážila se. Chtěl utíkat, ale neutíkal. Náhle pohlédl k hotelu. Měl by utíkat, samozřejmě, měl by utíkat. A nebo popadnout lopatu, kopat, hloubit, zachránit kus tohodle písku, který se mu sype pod rukama. Nebo nalézt konzervátora a zahnat ho sem se sádrou, aby udělal odlitek nějaké křehoučké částečky tohoto výjevu. Ne, to ne. Je to nesmysl, nesmysl. Což kdyby... Očima zabloudil k oknům svého hotelu. Fotografický aparát. Utíkej, vezmi ho, přines sem a chvátej po břehu, stiskni poušť. Vyměň film, znovu tiskni spoušť, dokud...
George Smith se otočil ke slunci. Slabě mu ozářilo obličej, v slunečním světle vypadaly jeho oči jako dva malé ohníčky. Slunce bylo už z poloviny ve vodě a v několika vteřinách zapadne docela. Umělec přistoupil blíž a hleděl George Smithovi do obličeje tak přátelsky, jako by mu uhádl myšlenky. Teď pokývil hlavou a trochu se uklonil. Dřívko od zmrzliny mu samovolně vypadlo z prstů. Teď řekl dobrou noc a odcházel po břehu směrem na jih. George Smith stál a hleděl za ním. Teprve po chvíli udělal to jediné, co mohl udělat. Začal na začátku fantastického vlisu, hemžícího se satyry a fauny, dívkami brodícími se vínem, spínajícími se jednorožci a mladíky s píšťalami a pomalu postupoval po břehu. Ušel pěkný kousek cesty a po celou dobu pozoroval rozevláté bakchanálie. Když došel nakonec, otočil se, vykročil opačným směrem a upřeně zíral na zem, jako by byl něco ztratil a nevěděl, kde to hledat. Dělal to tak dlouho, až už na obloze ani na písku nezbyl jediný paprsek světla. Zasedl k večeři. Jdeš pozdě, řekla mu manželka. Šla jsem k večeři sama. Mám hlad jako vlk. To je v pořádku, odpověděl. Viděl jsi na procházce něco zajímavého? Zeptala se. Ne, odpověděl. Vypadáš nějak divně, Georgi, že ty splaval moc daleko do moře a málem ses utopil. Já to na tobě poznám, že jsi plaval moc daleko do moře, viď? Ano, odpověděl. Už to nikdy nedělej, řekla a zkoumavě si ho prohlížela. Co si dáš k večeři? Uchopil jídelní lístek, začal ho číst a náhle se zarazil. Co je? Zeptala se ho žena. Odvrátil hlavu a na chvilku zavřel oči. Poslouchej. Naslouchala. Nic neslyším, řekla. Nic? Ne, co má být? Ale jen příliv, odpověděl po chvíli a seděl stále s očima zavřeným. To jen přichází příliv.